Ahoj, vítám vás u nového videa. V dnešním videu budu opět po delší pauze malovat vaše komentáře. Komentáře jsem čerpala pod tímhletím videem a pokud byste chtěli, abych příště namalovala nějaký ten váš, tak mi ho nezapomeňte napsat dolů do komentářů. Pokud se vám tohle video bude líbit, budu moc ráda, když mu dáte like a přihlásíte si odběr na mém kanále a my se můžeme jít vrhnout na to. První komentář, kterým začneme, je černá kočka. Důvod, proč tyhle videa točím, je ten, že malovat vaše komentáře je pro mě skvělý způsob, jak si rozcvičit ruku a malovat třeba věci, které by mě za jiných okolností vůbec nenapadly a doplnit si nějaký mezery. U zvířat tomu není jinak, protože zrovna co se týče malování zvířat, tak si myslím, že mám dost velký mezery, dost velký problémy. A i přesto, že v komentářích jste psali spoustu zvířat, tak jsem se snažila to naředit i něčím trošku zajímavým a myslím si, že poslední dva komentáře vás velmi překvapí, takže si na ně určitě počkejte. Každopádně černou kočičku jsem se rozhodla namalovat v takový dost zvláštní anatomický pozici, vlastně jakoby zhora, koukajíc nahoru a doufám, že se mi to povedlo, můžete posoudit sami, jestli jo nebo ne, každopádně já myslím, že to není nejhorší. A rovnou se můžeme vrhnout na další komentář a to je sova. Já si myslím, že jsem sovu podle mě nikdy nemalovala, nebo si aspoň nejsem vědomá toho, že bych někdy v životě malovala sovu, takže tohle je moje premiéra. A na rozdíl od černé kočky, tak u sovy jsem se to snažila co nejvíc zjednodušit a co nejvíc sama sobě ulehčit, takže jsem nedělala žádný složitý anatomický pózy nebo něco takového, ale zkrátka zvolila jsem úplně to nejjednodušší, aby to jako sova vůbec vypadalo a doufám, že se mi to povedlo, každopádně já nevím jak vy, ale já tam tu sovu vidím. Další komentář byla bílá růže. Já sice strašně miluju malby růží a taky bych chtěla růže malovat mnohem častěji, než maluju, protože kort u toho kvaše se mi fakt hrozně líbí, když někdo maluje kytky, růže a tak podobně, ale nejsem si úplně jistá, jestli vlastně mně se tato růže vůbec povedla. Myslím si, že asi kdyby byla třeba růžová nebo červená, tak by to bylo jednodušší, ale ta bílá byla trošku složitější. Tak jo, a na tohle jsem se těšila extrémně moc. Dostala jsem totiž komentář, že mám namalovat draka, ale zároveň jsem v těch komentářích našla taky jeden o tom, že mám namalovat svého psa Hakouše. No a jak možná někteří víte, tak můj pes je právě po jednom drakovi pojmenovaný a to právě po Hakuovi z Cesty do fantazie, takže jsem se rozhodla to tak nějak trošku propojit, udělat to trošku zábavnější a namalovat právě toho Hakua z Cesty do fantazie a tím to tak nějak spojit obojí dohromady. Tak mi schválně dolů do komentářů napište, co na tuhle malbu říkáte. Jakoby tenhle komentář jsem absolutně nemohla vynechat, ale vzhledem k tomu, jak moc mi najdou portréty k vašem, tak to bude výzva.
No, tak anatomicky by to absolutně nesedí. Tvar hlavy mám špatně, poměry mám špatně, ale myslím si, že poznáte, kdo to je. A pro ty z vás, kteří byste to nepoznali, tak je to Charlie. A ano, já vím, co se týče portrétů, mám hodně co dohánět. A teď už se přesouváme k poslednímu komentáři, který byl, že bych mohla namalovat sen. Já jsem popravdě docela dlouho přemýšlela nad tím, jak tenhle komentář vlastně zpracovat a vůbec jsem nevěděla, ale nechtěla jsem ho vynechat, protože mi přišel fakt zajímavý. Myslím si, že moje interpretace tohohle komentáře vás rozhodně překvapí, ale rozhodla jsem se namalovat špenát. A jo, vy si teď pravděpodobně říkáte, kurňa Elino, proč zrovna špenát? Nechte mě to vysvětlit. Když jsem byla malá, tak mě totiž celý dětství pronásledoval jeden sen, který pro mě byl upřímně docela traumatizující, ale teďko zpětně uznávám, že je dost vtipnej. Každopádně ten sen byl o tom, že mě a moji rodinu pronásleduje obrovská tsunami špenátu a my před ní utíkáme. Jo, slyšíte správně, nedělám si srandu. Tohle se mi opravdu zdálo prakticky celý dětství, skoro každou noc, trvalo to několik let. Já jsem vlastně jako nikdy nepřišla na to, proč se mi něco takového zdá, ačkoliv jsem to třeba hledala ve snářích a takhle, ale nikdy jsem na to nepřišla. Jestli se někdo vyznáte ve snech, tak mi to klidně napište do komentářů. Každopádně s tímhle snem, který celý ty roky byl úplně stejný, mám spojený jeden takovej hodně specifický pocit, který jsem doteďka schopná si vybavit a vlastně jsem se ho vybavila i v momentě, kdy jsem si přečetla tenhle komentář, takže právě proto jsem namalovala špenát. Hlásí se vám neupravená Eliška z budoucnosti, každopádně mám to hotový. Tak jo, a tohle je celá dvojstránka pomalovaná vašimi komentáři. Budu moc ráda, když mi dolů do komentářů pod tohle video napíšete buď, co chcete, abych namalovala příště, anebo jak se vám tyhle malby líbí. Ode mě už je to pro tohle video všechno, pokud se vám líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like a přihlásíte si odběr na mém kanále a my se uvidíme zase příště. Tak ahoj!